Tak jo lidi, dneska si jdeme ukázat, co budu mít za vlajku. Turecko. Takže já jsem už byla ten rok v Turecku. Takže čau lidi, dnes ten rok ten film K-pop. A teď vidíte, že jsem Jinu. Znáte, že zná Jinu? Já jsem Zoe, teďka se jdeme ukázat, co jsem. Jsem 99 v nadsázce.